Já vás tady dneska vítám, přeju vám krásný den. Uděláme si dneska pátou kapitolu kolem toho jistou cestou k bohatství. A já možná vůbec, než začneme nějaké věci číst, zkuste mi říct, co se stalo, protože v podstatě už máme za sebou, nebo dneska máme pátou kapitolu, to znamená víceméně máme za sebou 10 týdnů, jako kdyby, protože děláme co 2 týdny nějaký jakoby turnus, nebo prostě tak nějak co 2 týdny to točíme. Staly se nějaké změny ve vašem životě? Je něco, co třeba pozorujete? Je něco, co třeba nějak jako jinak nahlížíte na něco, nebo na něco se díváte, nebo já nevím, něco, co se vám stalo? Máte nějakou jako zkušenost spojenou s tím, co jsme tady jakoby probrali? Je něco, čeho se vás jako, nebo co se vás nějakým způsobem třeba dotklo, co jste si povšimli v reálném světě, v reálném životě? Je něco, co takhle nějak jako můžete třeba referovat, že to má nějakou spojitost třeba s tím, s tou jistou cestou k bohatství? Všimli jste si něčeho? No tak já se pochlubím, já mám 3 nový zákaznice. Fakt? Super. A jakým způsobem to přisuzuješ tomu, že to třeba má společného s tímhle s tím něco? Takhle, říká se, na co člověk myslí, to přitahuje, takže si myslím, že to... Protože jedna z těch zákaznic je Sega, konečně po letech se rozhoupala, že si taky začne objednávat, takže... Super. Asi to něco do sebe má, souhra náhod. Super, dobře, skvěle, děkuju. Ještě někdo jiný se chce podělit, nebo budeme pokračovat? Můžu taky to začal vařit líp, ale já těžko říct, když těch aktivit dělám tolik, upřímně jako celé na základě čtení téhle knihy, jo, že čtu víc knih a osobního kouče a týmu jako v kanceláři máme nějaký tréninky, takže já jako vím, že myšlenky a přitahování a dobrý postoj a sebepostoj a mezi pozitivní myšlení hraje velkou roli, ale nedokážu něco přiřadit té knížce, takže to se omlouvám. Super, to je v pohodě, jako to je OK. Ale já s tou mám taky dobrý jako pocit a myslím si, že většina lidí, kteří procházejí tím kurzem nebo vůbec jakoby čtou tu knihu, tak si všimne více věcí, co se v životě nějakým způsobem jakoby děje, tak si všimne, pokud dělají třeba ty úkoly. Jo, já třeba, když se na to připravuju, tak mě vždycky jakoby trkne nějaká myšlenka a pak si všimnu, že třeba nějakou věc jako dělám a najednou mě jakoby se spojí dvě věci, hele jo, to je to, co tam píšou a víceméně děláš to taky. Takže mě to upozorní tady tím způsobem, že vlastně víceméně třeba něco úplně jako nedělám v pořádku tak, jak bych měl, nebo nedělám to tak jako správně a víceméně jako mám možnost to upravit, že jsem v podstatě, že si toho všimnu reálně, jo? Když se na to jako připravuju, když prostě s tím pracuju nějakým způsobem, tak všimnu si toho mnohem líp, jakoby, než když bych to jenom jakoby četl. Takže si myslím, že to všimnutí si, že vám přijde mnohem víc, když prostě pokud budete ty úkoly jako plnit a budete se tím jakoby zabývat, protože to čtení tak prostě jenom projde a je to takový jako víc povrchnější úroveň, než jenom vlastně, než to dělání těch věcí, než prostě to přemýšlení a psaní si těch věcí, těch úkolů, které vlastně jsou spojené s tou knihou. Jo? Takže to si myslím, že vás bude se nějakým způsobem jako víc dotýkat. Fajn, super, tak jenom na úvod, v každém případě, pojďme se vrhnout nějaké další věci, to znamená, pojďme si přečíst, a kdo by si chtěl vzít první třeba odstavec, ve smyslu toho, že nebo první 2 odstavce, jo, kdy tam vlastně končíme těma slovama průběhu musí rozvíjet. Jo, takže jestli vás můžu poprosit někoho, kdo si přečte tyhle 2 odstavce. Tak já to vezmu. Super, jo? Jdeme na to. Takže kapitola 5. Bohatší život. Musíte se zbavit posledních pozůstatků staré představy, že existuje nějaké božstvo, které chce, abyste byli chudí, nebo jehož zájmy mohou být uspokojeny, když vás bude držet v chudobě. Inteligentní substance, která je absolutně všechno a která žije ve všem a ve vás, je vědomá žijící substance. Jelikož je vědomá žijící substance, musí mít povahu a vrozenou touhu každé živé inteligence po bohatším životě. Každá živá bytost musí neustále hledat zlepšení svého života, protože život se ve svém průběhu musí rozvíjet. Děkuju, super. Kolik je takových lidí, kteří věří tomu, že musí nějakým způsobem dělat takzvanou sacrifice, musí nějakým způsobem něco
teď nevím přesně, jak to říct, ale oželet, nebo prostě musí dát nějakou jako oběť. A mají pocit, že když tu oběť dají, takže vlastně získají tím víc. Setkali jste se s tím někdy, kdo tak někdo jakoby přemýšlí, že jsou takový lidé, kteří mají pocit, že když budou se obětovat, takže tím budou jako požehnaní vlastně? Každý druhý. Je to hodně lidí. Mají to tak jakoby, nevím jestli každý druhý, ale vím, že to je jakoby spoustu lidí. A to není úplně jako dobrá myšlenka, jo? Protože prostě tím vlastně jako sama sebe ochuzujete. A zkuste mi říct, přemýšlejte o tom, jak myslíte si, že žijete rozvíjející se život? Žijete tak, že se váš život, vaše zkušenosti nějakým způsobem třeba rozšiřují? Rozšiřujete nějakou svoji zónu pohodlí? Překonáváte se? Překonáváte sama sebe? Je to třeba rok co rok, nebo měsíc co měsíc, nějakým způsobem jako v růstu, v posunu, v rozšíření, anebo je to rok co rok třeba jakoby stejně? Jak to máte? Já aspoň ano, zvlášť v posledním roce se posunuju dál a jak říkáš, vystupuju ze zóny komfortu a učím se něco nového. Super, skvěle. Ještě někdo takhle třeba? Tak tež, obrovské posuny. Že jo? Já jsem teďka taky nastudoval za poslední asi 3/4 roku neuvěřitelné množství jako věcí, ale asi mi dáte za pravdu, že samozřejmě jenom to nastudovat, jo? Protože vím, že ty si třeba i tu dělá to výživové poradenství, tak jenom to nastudovat samo o sobě jako nestačí, že? Je potřeba ty věci jako přeměnit v praxi a udělat s tím něco, nějakou akci, něco s tím prostě jednoduše udělat, získat, dát to do praxe. Je tak, Jituš? Přesně. Jako teoretické znalosti nestačí, musí se to aplikovat v praxi, protože jinak jako člověk je sběratel znalostí nic víc. Super, paráda. Marku, jak u tebe to fungovalo? No samozřejmě, tak musí se učit i teorie, že jo, i praxe. A zkušel si něčím novým, to vždycky prostě je zajímavý. Jenom měl jsem takovou vazbu třeba i od nějakého okolí, i od tašky, i od nějakých přátel, jako se pořád něco učím. Jo, že a tam je takový častý názor, jako že se vyjde ze školy a jde se do práce a pracuje se. Aha. A tak ano, já přistupuji volně. Podle mě člověk se má rozvíjet a učit se něco nového. Jo, to asi. Když jsem mě dobíral, že jsem věčnej student, tak jako no, na výšku už jako nechodím, ale pořád se učím, zajímá mě jí věci a chci se rozvíjet. A to je myslím, že dobrý postoj, protože obecně jako když ti lidé myslí takhle, že prostě skončí školu a už dále ne, tak to je prostě smrt, to oni se zaseknou v 25 letech a tak. Víceméně už a hodně to bude být. Hodně lidí tak přemýšlí, jako práce jenom a z práce dom a zákoníček a hospoda a konec. Televize. Super. Jak říkám, tak jim nechci. Super. Jo. Takže pokud na sobě pracujete, dáváte to do praxe, tak v podstatě vy sami vlastně usilujete o rozvoj toho života. Jo? Tak jak je to jakoby napsáno, život ve svém průběhu musí se rozvíjet. Jo? A to je něco, co v podstatě děláte, takže vlastně jakoby o to usilujete a to je super, protože cílem vlastně toho života je se nějakým způsobem posouvat. Není to o tom, abychom ustrnuli, protože jedno staré takové jako přísloví říká, že lidé jsou jako stromy, jo? Že pokud prostě strom jako takový přestane růst, přestane košatit, přestane se rozvíjet, tak vlastně umírá. Jo? Ale prostě strom jako takový roste, že jo? Pořád se neustále rozvíjí, takže lidé to stejné. Nemůžete ustrnout, potřeba nějakým způsobem pořád na sobě pracovat, vlastně je to cesta, která nikdy v životě vlastně nekončí, akorát se postupně jako učíte a rozvíjíte jiným způsobem nebo v jiných, řekněme, oblastech. Takže je to hodně důležité. A v každém případě je to ještě jedna z věcí. Jo? Neustranou na místě, to je super, ale druhá věc je, když vlastně vy osobně se rozvíjíte, tak se stáváte lepším a lepším člověkem, přitahujete k sobě lepší a lepší lidi. A zvlášť třeba pokud člověk podniká v rámci toho, že nějakým způsobem obsluhuje lidi nebo nějakým způsobem komunikuje s lidma, což je v podstatě téměř jako každé podnikání, tak k sobě přitahuje lepší lidi. Jo, to znamená, pokud třeba v podnikání nejste tam, kde byste chtěli být, tak si myslím, že je potřeba jako zapracovat na tom, na sobě sama vlastně víceméně, protože pak budete přitahovat lepší a lepší lidi. Já když se to podívám jakoby ze zkušenosti svého vlastního podnikání,
tak na začátku jsem přitahoval prostě nějaký charakter lidí, nějaké lidi na určité úrovni a teď to mám úplně jakoby jinak. Jo, ti lidé jsou mnohonásobně jako dál, mnohonásobně lepší a je to jenom díky tomu, že v podstatě jsem se sám nějakým způsobem jako posunul, jo, protože nemůžete k sobě přitáhnout lidi na vyšší úrovni, pokud vy na té vyšší úrovni nejste. To prostě jako není možné, to není reálné, oni vás nebudou schopni následovat, nebudou schopni od vás brát rady. Jo, takže je tady tahle ta úroveň, no a pak je samozřejmě úroveň ještě inspirace. Když na sobě makáte, tak můžete inspirovat druhé lidi a ti lidé, když jsou inspirováni, no tak ve skutečnosti udělají na základě toho, že vy jste je inspirovali, nějaký posun kupředu. Jo, můžete to vidět v rodině, na svých dětech, nebo možná třeba vedle svých kamarádů. Když na sobě makáte, oni se můžou jako inspirovat a můžou se zapojit a taky se posunout v tom životě. Jo, takže je to důležité na sobě pracovat a rozvíjet ten svůj život. Já jsem se tady všiml, ale v souvislosti s tímhle, nesu jako zdržavý, že to máme za hodinu hodně, ale to musím to zestručnit. Já jsem zase smutnej z druhé stránky, když jsem se já posunul a už se nemám o čem bavit, že už jsem jako jiná osoba, tak se svými starými přáteli. Já jsem se hodně zeměl, když jsem už 4 roky v Austrálii, vrátil jsem se a teď jsme se začali o čem bavit, tak OK, v odlehé době nic a prostě přijel jsem, začal jsem podnikat a i když teda vím, že něco nezajímá a už se jako nebavím o podnikání a o investování a o ničem, když se nějak jen tak bavit, tak už si nemáme co říct, že jsou prostě jinde, já někde jinde, takže když to budeš, ano, jako pracuje to oběma směrama, i na ty, že když jsem já na této vlně a někdo jiný na takové, tak mě jako nebere, ale ani ti mý staří známí. Takže já jsem objevil jako, a on si setme jako průměrem věk 5 lidí, s kterýma se nejvíc, no, s tím káme, stavíme nejvíc času, ale já jsem začal být tenhle rok smutný, jakože ty starý kamarády, no já jsem se od nich změnil, jako, jo. Že ne, že oni se mě změnili, že, ale prostě tím jim posunem, já se s tím nemám co říct kolikrát. Jo, ale to je normální asi, to je prostě vývoj života. A já jsem slyšel jednu takovou teorii, že jsou lidé, kteří jako v našem životě jsou někdy, někdo je plusko, někdo mínusko, někdo dělení vlastně a někdo jako krát. A v podstatě má smysl zůstávat pouze s těma lidma, kteří prostě nám násobí a přidávají k tomu našemu životu. A prostě hold je to tak, že někdy se naše cesty s některýma lidma prostě střetnou a pak se to prostě rozdělí. S tím jako nic nenaděláš, to je asi jako vývoj. A ty jim nebráníš jako se posunout, jo Marku, takže... Prostě hol, ty ses posunul, oni když budou chtít, tak tě dorovnají, pokud nechcou, nic s tím neuděláš, ale. Jo, máš pravdu, ale je to komplikovaný, že na vztahy záleží, chceme všichni mít dobré vztahy a taky, když to podnikání je o kontaktech a o přátelství, o dobrých vztazích, tak je to, dělá to složitější, když jsou lidi v okolí, kteří na to nejsou nastavení a připravení a jako mentálně se o tom ani bavit. Nebo bavit se o čímkoliv jiným jako nějak na úrovni, než na blbostech. Hele, postupně zjistíš jednu věc. Můžeš uspět pouze, když budeš k sobě přitahovat, nebo když budeš pracovat s lidma, kteří chtějí a kteří jsou na stejné úrovni jako ty. Své staré známé hold s tím nic moc nenaděláš a prostě měj je rád. Dej jim nějakou třeba šanci, jo, dej k ním třeba sem tam nějak jako vstřícný krok, mě je rád na té úrovni, na které oni jsou, ale ty sám se posuň a prostě hledej lidi, kteří jsou na tvojí úrovni, protože tam najdeš ten úspěch, tam najdeš bohatství, tam najdeš prostě ty věci, které hledáš. Jo, protože s lidma, kteří se zastavili ve svém životě, nemyslím si, že máš možnost co udělat. Oni možná na to přijdou časem, později, to znamená, nemá smysl je zavrhovat, ale teď, když to tak není, tak prostě ty se chceš posunout čím rychleji, tím můžeš. A to uděláš tak, když prostě najdeš ty lidi, kteří jsou na té tvojí úrovni a dál. Jo? Ano, děkuju, moc hezky řečeno, díky. Super. Tak, pojďme si přečíst další věci, někdo další a přečteme to až na 34. stránku, až po ten druhý odstavec, jak je tam to končíme, mohli žít plněji. Tak můžu? Můžeš, Indro, povídej. Semínko zasazené do země začne růst a v průběhu života produkuje stovky dalších semínek. Tím, že život probíhá, se násobí. Neustále se rozrůstá. Musí tomu tak být, má-li vůbec pokračovat v existenci. Inteligence má stejnou potřebu neustálého růstu. Každá myšlenka, která nám projde hlavou,
způsobuje, že myslíme na něco jiného. Vědomí se neustále rozrůstá. Každá skutečnost, kterou se naučíme, nás vede k naučení se další skutečnosti. Poznání neustále roste. Každý talent, který kultivujeme, vnese do mysli touhu kultivovat další talent. Jsme vystaveni impulzům života, který hledá způsob, jak se vyjádřit, což nás žene, abychom více poznali, více dělali a byli více. Abychom více věděli, více dělali a byli více, musíme mít víc. Musíme mít víc věcí, které můžeme používat, neboť jenom užíváním věcí se učíme, něco děláme a něčím se staneme. Musíme být bohatí, abychom mohli žít plněji. Super, děkuju. Paráda. Tak, co si myslíte, že je ten nejvíc efektivní způsob, jak se něco naučit a něco pochopit? Jak získat moudrost? Dělat to často. Mhm. Dělat to. Protože vlastně, jo, když jsme se bavili o čemkoliv v podstatě, zase to stáhnu možná k tomu poradenství, jo, když Jitka dělá výživové poradenství, ten kurz jako takový, tak máš na určité úrovni jenom určitou teoretickou úroveň. Ale aby člověk jako získal tu praxi a měl moudrost a mohl potom radit mnohem lépe a efektivněji těm lidem, tak co potřebuje, že jo? Potřebuju plno klientů, kterým Přesně. na kterých se to v podstatě budu učit, jo? Budu získávat ostruhy. Přesně tak. Jo, a s každým tím dalším klientem vlastně pochopíš, co se děje. Pochopíš ty vzájemné souvislosti. Najednou si řekneš, aha, jo, to jsme se vlastně učili. Jo, že tam bude ta hluboká moudrost, to hluboké pochopení. Někdy prostě to nejsme schopni dostáhnout jenom tak, že bychom se jako teoreticky ty věci naučili. To často jako nejde. A tady právě často lidé dělají chybu, že jako se snaží jenom na úrovni teorie v podstatě jako dosáhnout úspěchu, což není jako možné, to není reálné. Jo? A další věc, když prostě už na další úroveň, když třeba člověk chce mít vůbec jako plnohodnotnější život a ten život chce jakoby rozvíjet, jak jsme se bavili, tak ono k tomu patří to, že třeba bude mít nějakou zkušenost s nějakou dovolenou, jo, že pojede někam, že něco uvidí, že něco, já nevím, koupí si nějaký nástroj, se kterým něco bude moct dělat, koupí si auto, bude tančit, pojede třeba na nějakou dovolenou, tak v podstatě to je to, co ho obohatí a co rozšíří ten jeho život jako takový. A tady je zase další úroveň, že my často nejsme schopni vlastně dosáhnout tady těchto věcí, jet na dovolenou bez toho, abychom měli nějaké peníze. Jo? Takže v podstatě tady je úroveň, že člověk nezbytně nutně potřebuje, aby mohl rozšířit ten svůj život, tak potřebuje nezbytně nutně v té době, ve které jsme, mít více. Mít více peněz, aby mohl více vědět, dělat a více byl. Jo? Aby měl širší zkušenost, rozšířil tu zkušenost, aby byl plnohodnotnějším člověkem z více nebo z širší zkušeností jako takovou. Jo? Protože každá ta zkušenost se nás nějakým způsobem jakoby dotkne. A vlastně ten svůj život obohatíte tím, že vlastně budete mít jako více zkušeností. A tady je potřeba se nastavit na to, abyste neudělali to, že někteří lidé škrtí. Jo, škrtí sama sebe a vlastně nějakým způsobem pořád utahujou takzvané jakoby opasky. Ale je to dobrý způsob, jak rozšířit svůj život, jak rozšířit svoji zkušenost, jak se stát integrovanou osobností, jak být prostě větší, anebo není? No, pozorně určitě ne. Protože utahovat opasek, tím se programujeme zase zpátky na nějaký, podle mě, jako zabrždění se, zatímco vydávat víc, tak prostě to přitahuje podle mě tu prosperitu, nevím, to říkám jako smysluplně. Ale podle mě jako mentalita obecně jako radši, nebo jako radši nezariskuju a neinvestuju těch 2000 korun, protože co když o ně přijdu, tak taky sice budu měnit, ale prostě jakoby ten svůj rozlet nějaký, nebo to, že si něco naučím, ti se tím zavřu, protože nedám si prostor prostě si něco naučit. Zastavím protože bych třeba přišel o pár korun v uvozovkách. Přesně tak.
Jo, takže to utahování opasku vám žádné nové zkušenosti jakoby nepřinese. To neznamená jako rozhazovat ve smyslu toho, že prostě byste se měli úplně vydat, ale prostě měli byste mít nějaké peníze určené k tomu, abyste se mohli rozvíjet. Získávat nové zkušenosti, abyste rozšiřovali ten svůj život, protože takhle vlastně se stanete jako osobností, která má spoustu zkušeností a i na základě toho se vám v podstatě bude v podnikání dařit. Jak? No hele, podnikání je o lidech. A podnikání je o lidech v tom smyslu, že když prostě budete schopni se mnohem lépe na více úrovních s mnoha lidma propojit, bude se vám lépe dařit. Ať už děláte investice, výživové poradenství nebo v podstatě cokoliv, tak ve skutečnosti vždycky je tam nějaká část toho, řekněme, té technické části, jo? To vlastně to, v čem jste jakoby dobří, to znamená třeba to výživové poradenství nebo to, ty investice, ale pak je tam ještě stránka toho přátelství, jo? Nebo těch mezilidských vztahů. A tam je potřeba se nějakým způsobem s těma lidma propojit. A to propojení velmi často dobře uděláte tak, že prostě sdílíte své zkušenosti. A pokud jste člověk, který nemá žádné zkušenosti, protože utahuje opasky a protože si nedovolí nic vyzkoušet, tak se nemáte s čím, nemáte se na čem propojit s těma lidma, se kterými komunikujete. Jo, takže to propojení dobře uděláte pak, když máte hodně, hodně různých zkušeností. Jo, mě to třeba pomáhá v podnikání, protože jsem žil v zahraničí, protože jsem dělal spoustu různých věcí, protože mám spoustu různých zkušeností, včetně toho, že jsem nějakou dobu byl doma se svým synem a hlídal jsem svého syna, tak jsem se schopen propojit dokonce i s maminkama na mateřské dovolené. Protože mám nějakou zkušenost a jsem schopen na to jakoby reflektovat. Takže mějte co nejvíce jakoby různorodých zkušeností, protože tak jste se schopni propojit s mnohýma různýma, různorodýma lidma. A bude vám to pomáhat k vašemu úspěchu jako takovému. Jo? Máte nějakou takovou zkušenost taky? Řekla bych, že takových zkušeností je mnoho. OK, super. Tak na to nemáme čas. Ale můžeš říct jednu. Já se přiznám, čtu vlastně z různých oblastí různý články, že jo, takže vlastně zrovna tak, jak ty říkáš, propojit se s maminkama na mateřský dovolený, vlastně tím, že vím o spoustě oborů, sice teda jako povrchově, ale mám mnoho možností se s lidma bavit, protože vlastně téměř z každého oboru něco vím. Super. OK. Fajn. Dobře, pojďme pokračovat. A teď bych rád, aby jsme přečetli těch pár odstavců až tam skoro na konec, kde končí ten odstavec možnosti ovládat životní prostředky. Tak, kdo si přečte, kdo to vezme si? Tak já přečtu. Touha po bohatství je jednoduše schopnost hledat bohatší naplnění života. Každá touha je úsilí nevyjádřené možnosti jedna. Touhu způsobuje síla, která hledá možnost se projevit. To, co způsobuje, že chcete více peněz, je stejná síla, která způsobuje, že rostlina roste. Je to život, který hledá plnější vyjádření. Jedna a jediná žijící substance musí být podmíněna tomuto vrozenému zákonu veškerého života. Je prostoupena touhou žít plněji a proto chce neustále věci tvořit. Jediná substance touží žít plněji a prostřednictvím vás. Proto chce, abyste měli všechny věci, které dokážete použít. Bůh si přeje, abyste zbohatli. Chce, abyste byli bohatí, protože se vaším prostřednictvím dokáže lépe vyjádřit, budete-li používat mnoho věcí, které mu to umožní. Může žít více ve vás, jestliže máte neomezené možnosti ovládat životní prostředky. Super, děkuju. Super. Zkuste mi říct, kdy můžete pozitivně ovlivnit naprosto nejvíce lidí? Když máte nebo nemáte peníze? A ty vypnuté mikrofony. Já máme peníze. Super. A proč, Marku, proč si myslíš? No, protože za prvé, no tak a těch důvodů je víc s tím, že určitě. Co většina lidí potřebuje, spousta lidí potřebuje prostě jenom peníze, nebo se dostanou do finančních problémů.
nemá kdo by jim učil, kdo by jim pomohl třeba nějakou záplatu v tu chvíli najít. Ale samozřejmě, pokud já budu mít peníze a budu mít svůj čas třeba pod kontrolou, tak potom mám mnohem víc prostoru třeba pomáhat, nebo sloužit, nebo dělat to, co opravdu chci. A tak můžu přidávat potom tu největší hodnotu těm lidem. Samozřejmě můžu pomoci, jako že jim dám peníze, což je, bude takový jako chvilková úleva pro někoho. Ale já, když budu mít čas a tudíž peníze, tak pak můžu teprve být skutečnou jako hodnotou a přínosem pro ostatní. Tak, přesně. Možná bych to přehodil. Když budu mít peníze, tak pak budu mít čas. Jo, že to většinou takhle no, jako funguje. No. Jasný, ale super, jasně, přesně tak, to je vlastně jedna z největších hodnot, kterým lidem můžeš jakoby dát, dát jim svůj nějaký čas, svůj pozornost, jo, protože upřímně, vaše chudoba neslouží vůbec nikomu. Vaše chudoba neslouží nikomu. Jo, čím víc peněz máte, tím víc se můžete vyjádřit. Jo, a pokud jste někdo, kdo má určitou hodnotu, kdo chce pomáhat druhým lidem, kdo má srdce na dlaní, kdo prostě chce sloužit druhým a přidat do jejich života nějakým způsobem více hodnoty, tak to dokážete mnohem víc udělat pak, když máte peníze. Jo? Můžete investovat do druhých lidí, můžete investovat v konečném důsledku i do sebe sama, zlepšovat sama sebe a potom mnohem lépe a efektivněji pomáhat druhým. Můžete investovat do reklamy a dát o sobě vědět. A tím pádem se dostat k mnohem většímu množství lidí, kterým můžete sloužit. Jo? A když vy pozitivně ovlivníte ten svůj vlastní život a ovlivníte životy lidí, kterým sloužíte, no tak se dostáváte do situace, kdy prostě ti druzí lidé jsou nějakým způsobem pozitivně ovlivněni a na základě třeba inspirace se taky rozhodnou s druhým lidem sloužit. A můžete spustit něco, co z malé vlnky vyroste obrovská vlna. Jo, spustíte, nebo budete příčinou nějaké hojnosti, prosperity a bohatství na této planetě. Jo, může se něco stát s tím jenom, že vy prostě začnete a že začnete správným způsobem dávat tu hodnotu do toho světa jako takového. Jo, že budete druhým sloužit. Takže pokud jste nastaveni na prosperitu a jste ochotní dávat hodnotu do života druhých lidí, tak ve skutečnosti budete v pozici, kdy budete moct druhým lidem mnohem více posloužit. Jo? A kdo má neomezené možnosti ovládat ty životní podmínky nebo životní prostředky, jak je tady napsáno? Možnosti ovládat životní prostředky. Lidé, kteří si to mohou anebo nemohou dovolit. Kdo si myslíte, že může víc ovládat? Ten, kdo na to má. Přesně tak. Jenom jsem chtěla dodat myšlenku krásnou, kterou jsem kdysi slyšela, že vlastně peníze slouží k tomu, aby mě vykoupili z činnosti, které já dělám nerada. Jo, což znamená, že ano, jestliže si zaplatím paní na úklid, jestliže prostě na to mám, tak já se pak můžu věnovat tomu, co mě baví a co mi přináší další. Jo. Vlastně. Aha, určitě. Ale takhle i přidáváš hodnotu do života té paní potenciálně, která třeba uklízí. Jo, protože jí prostě umožníš vydělat si třeba více, než by si vydělala bez toho. Takže čím více bohatnete a čím větší máte nějakou hodnotu a jste ochotní prostě pomáhat různým způsobem druhým lidem, tak tím zároveň obohacujete druhé. Jo, a není to tak, že byste svým vlastním bohatstvím ukrádali nebo okrádali druhé. Jo, ten koláč není jeden. Jo, vy ho v podstatě můžete stvořit. Takže těch jako životních prostředků, to životní prostředky se myslí autor peníze, myslíte? Četli se to někdo v angličtině? Mě by zajímalo, co tam je za slovo normálně, protože jestli jako ten český překlad, co použiju. Nemyslím si, že to znamená peníze. Myslím si, že to znamená jako možnosti. Energie. Ne, myslím si, že to znamená prostě možnosti. Já to chápu tak, že to, co potřebuju k životu, což nejsou vždycky jenom peníze. Jo. Jo, prostě různé nástroje, různé možnosti, různé věci, se kterými prostě nějakým způsobem. Protože tady napsané, může žít více ve vás, jestliže máte neomezené možnosti ovládat životní prostředky. Jo, a to nemusí být zrovna peníze, to může být cokoliv, jako co můžeš nějakým způsobem ovládat. Jo, cokoliv, jakýkoliv
všechny. Třeba to už být i auto, nebo dům, nebo vlastně. Přesně, vlastně, jo, a znamená... Něco nemateriálního, jiných lidí a... No, způsobem energie, nebo jako... Já si myslím, že to je materiální. Já si myslím, že třeba to auto je skvělý příklad, že prostě vlastně auto si schopen ovládat jenom tím, že prostě si schopen, nebo že se prostě jakoby proškolíš, jo? Že prostě jdeš do autoškoly a najednou si schopen ovládat auto a tím pádem prostě si schopen ovládat nějaký jako prostředek. Dobře, pojďme dál a přečteme ten poslední odstavec až po tu větu, až na konec vlastně víceméně. Teď jenom těch pět řádků nebo kolik jich tam je. Jestli můžu poprosit někoho. Tak já třeba. Mm-hmm. Vesmír touží, abyste měli všechno, co chcete mít. Příroda je přátelská k vašim plánům. Všechno je přirozeně pro vás. Uvědomte si, že je to pravda. Že to je pravda. Je však podstatné, aby váš záměr byl v souladu se záměrem, který je ve všem. Mm-hmm. Super, děkuju. Co myslíte, že to znamená, ta poslední věta? Je však podstatné, aby váš záměr byl v souladu se záměrem, který je ve všem. Zbohatnout nebo rozvíjet se. No. Jako čím víc. Tak ta příroda, jak ten Bůh. Rozvíjet se, dobře, možná, OK. Spíš si myslím, aby to bylo v souladu s tím růstem, který se má týkat všech. Nejenom mě, ale prostě i všech, kteří jsou kolem mě, že je mám podporovat v jejich růstu. Nebo aby ten můj záměr prostě i podpořil další lidi v jejich růstu. Tak. To si myslím, že je asi jako blíž v podstatě. Jo, a souvisí to v podstatě možná jinak vyjádřeno, tak je to o tom, že těm druhým vlastně jako sloužíte. A sloužíte jim v tom ohledu nebo v tom ránku, v jakém oni chtějí, aby jim bylo slouženo. Protože každý jeden člověk chce se k něčemu dostat. Má nějaké potřeby, má nějaké přání, má nějaké touhy, má nějaké ambice, má nějaké cíle. A vy když tomu člověku v tom ohledu, ve kterém on chce, aby mu bylo pomoženo, nebo to, co on hledá, mu pomůžete, no tak vlastně oba dva tím získáte. Ten člověk se posune z místa A do místa B a zároveň je pravděpodobné, že když to bude nějaký jako obchodní vztah v tomhletom smyslu, tak vlastně vy dostanete svoji část odměny. Jo, že ten člověk dostane to, co chce, a vy jste za to zaplacení. Jo? Takže není to o tom, že musíte, já nevím, sloužit jenom nějakým způsobem, jakože třeba byste dělali charitu. Jo, to tím není myšleno. Spíš je tím myšleno to, že podnikáte, přinášíte druhým lidem nějakou pomoc, službu, podporu, hodnotu, nějaké řešení na jejich problémy. A když to děláte, tak vlastně přidáváte do života druhých lidí nějakou hodnotu. V souladu s tím, co oni chtějí. To není o vás. Sama sebe vyhoďte z té rovnice. To, co potřebujete, potřebujete přemýšlet o tom člověku, se kterým třeba komunikujete v tom svém podnikání. A když to budete dělat, tak budete sloužit těm lidem takovým způsobem, v tom ohledu, v jakém oni chtějí, aby jim bylo slouženo. A když sama sebe vyhodíte z té rovnice, přestanete se dívat sama na sebe a budete sloužit druhým lidem, oni využijou té vaší služby. No a s tím je spojena nějaká odměna, protože když vydáváte nějakou hodnotu, tak proti tomu teče vždycky hodnota peněz. Jo? Vždycky je to obráceně. Vy dáte do toho života, do jejich života nějakou hodnotu, to znamená, nevím, třeba z hlediska výživového poradenství, tak je to, někdo chce zhubnout třeba, nebo chce prostě se cítit lépe. Takže dáte nějakou hodnotu, vytvoříte jídelníček. No a na druhou stranu prostě potečou k vám peníze. Jo? Ale musí to být vždycky tak, že ten člověk chce tu hodnotu, kterou třeba máte k dispozici. Jo? Nebo sloužit těm lidem v takovým smyslem, aby oni to ocenili. To znamená, oni tu hodnotu musí nějak sem jako hledat. A vy ji můžete vytvořit, dát jim a na základě nebo oproti tomu vlastně vzniknou ty peníze jako takové. Třeba když máme jako příklad, dejme tomu automechanika, že jo, tak dává určitou hodnotu, ale jestliže někdo nebude šofér, nebude mít auto, tak prostě práce automechanika pro něj nemá hodnotu. Nemá. Přesně tak. Super, děkuju. Paráda. Tak, pojďme přečíst další stránku a v podstatě úplně celou stránku až na konec 35. Nebo já to mám na 35. straně, teda tam tu další stranu až po někde, mě to končí teda hrát důležitou roli v pomáhání světu najít pravdu.
Tak koho můžu poprosit? Když to nechci, tak to rozumím. Dobře. Musíte chtít skutečný život, než pouhý požitek nebo smyslové uspokojení. Život je vykonávání funkcí a jednotlivec žije opravdu jen tehdy, když rozvíjí všechny funkce, fyzickou, mentální a duchovní, kterých je schopen, aniž by kterákoliv převažovala. Nechcete se stát bohatými, abyste mohli žít nenasytně pro uspokojení zvířecích tužeb. To není život. Ale provádění každé fyzické funkce je součástí života a nikdo leží je plně, brání-li, aby se impulzy těla normálně a zdravě projevovaly. Nechcete zbohatnout, jenom abyste si mohli užívat mentálních požitků, abyste získali poznání, uspokojili své ambice, oslnili ostatní a byli slavní. To vše jsou legitimní součásti života, ale člověk, který žije jen pro potěšení intelektu, žije pouze částečným životem a nikdy se nespokojí se svým podílem. Nechcete zbohatnout, jenom abyste prokazovali dobro druhým, abyste se obětovali kvůli spáse lidstva, a abyste zažili radost plynoucí z lidumilství a oběti. Požitky duše jsou jenom součástí života a nejsou lepší nebo vznešenější než jakákoliv jiná část. Chcete zbohatnout, abyste mohli jíst, pít a být šťastní, když nastane doba tyto věci dělat, abyste se mohli obklopit krásnými věcmi, navštívit dálné země, abyste mohli krmit svou mysl a rozvíjet svůj intelekt, abyste mohli milovat ostatní a konat dobro, a byli schopni hrát důležitou roli v pomáhání světu najít pravdu. Super, děkuju. Jak tady píše v tom odstavci někde nahoře, nechcete se stát bohatými, abyste mohli žít nenasytně. Tady je poznámka překladatele a ten píše, autor použil slovo svajnešli, prasácky, sviňácky. Jo, jinými slovy, nechcete se stát bohatými, abyste mohli žít jakoby nenasytně prasácky, abyste to nějakým způsobem jako zneužívali, protože to není ten jako správný účel a může se to jakoby otočit proti vám. Ten poslední odstavec, chcete zbohatnout, abyste mohli jíst, pít a být. V podstatě on tady mluví o něčem, co by se dalo říct jedním slovem plnohodnotný nebo plný život. Abyste mohli být osobností, která jednak samozřejmě užívá toho blahobytu jako takového, ale na druhou stranu, abyste mohli získat víc ve smyslu toho, že třeba můžete si koupit více kurzů, více se posunout, nějakým způsobem se zlepšit, pomoct lépe a více a efektivněji druhým lidem. A tady píše poslední věc. Hrát důležitou roli v pomáhání světu najít pravdu. Jo, protože když projdete nějakým svým vlastním osobním rozvojem, tak pochopíte více věcí a budete schopni mnohem více lidem ukázat tu cestu nebo otevřít tu cestu, protože je spousta lidí, kteří jsou slepí, kteří spí a potřebují probudit, potřebují inspirovat, potřebují někoho, jako jste třeba vy, kdo jim ukáže tu cestu. Protože vaše role je důležitá v tomhletom světě, protože jsou lidé, kteří nikdy nezareagují na mě. Ale ti lidé čekají na vás. Oni čekají na vaši zprávu. Oni čekají, až vy se posunete, aby oni se mohli zapojit k vám. Takže to je to, co byste měli udělat. Zamakat na sobě sama, zlepšit se, vyrůst a potom pomoct těm lidem, kteří jsou tady připraveni pro vás, abyste jim pomohli. Tak, můžu požádat někoho dalšího přečíst skoro celou druhou stránku a skončíme tam, jak je, nevím, dva odstavce před koncem, nesoupeřit o to, co je již bylo stvořeno. Tak jestli můžu poprosit někoho. Tak klidně, no, já jsem četl před chvilkou, ale nevadí, tak se k tomu vrátím. Klidně můžeš. Ale pamatujte si, že extrémní altruismus není lepší nebo vznešenější než extrémní sobeckost. Obojí je chybné. Zbavte své myšlenky, že Bůh chce, abyste se obětovali pro druhé a že si zajistíte jeho přízeň, když takto budete činit. Bůh nic takového nevyžaduje. Bůh chce, abyste za sebe vydali maximum, kvůli sobě a pro ostatní. Ostatním pomůžete více, když za sebe vydáte maximum, než jakýmkoliv jiným způsobem.
Sobě nejvíce pomůžete jen tak, že zbohatnete, takže je správné a chválihodné, že zasvětíte svou první a nejlepší myšlenku na činnost účinnou k získání bohatství. Pamatujte si však, že substance přeje všem a touží, aby všichni měli splnější život. Substanci nemůžete přimět, aby někomu přidělovat méně, protože je rovnocenně ve všem a hledá bohatství a život. Inteligentní substance vám pomůže, ale neudělá to tak, že někomu jinému něco odebere a dá to vám. Musíte se zbavit soupeřivého uvažování. Měli by se tvořit a ne soupeřit o to, co již bylo vytvořeno. Super, děkuju. Tak, když se vrátíme někde třetí odstavec, tak je tam napsáno, když ze sebe vydáte maximum. Vydáváte za sebe maximum, nebo můžete víc? Vždycky můžeme jenom maximum toho, co znám teď, protože jako interakci s dalšíma lidma se někam posunu, ale prostě to až v tom dalším momentu můžu vydat to víc, nebo co vlastně se naučím. Ale v současné chvíli můžu vydat jenom to, co ve mně je teď. A můžeš dělat víc? Dělat můžeš víc vždycky. Super. Děkuju. Na to jsem se ptal. Co říkala Jitka? Ty jsi taky něco říkala k tomu, já jsem to nechytl. Já jsem říkala, že vždycky je možno víc. Přesně. Jo, jako nikdo nejedeme na 100% toho výkonu, který je v nás. Jo. Jo, jako v prvé řadě jako člověk lenivý a hledá výmluvy. Ano. Takže pořád vždycky je možno dělat víc, a než děláme teďka. Přesně tak. Když jedeme na 100%, tak stejně nejedeme jako celý čas. Jo? Takže ano, častokrát můžeme dělat víc. Častokrát můžeme. A to je možná dobrá lekce. To je možná si dobré zapsat si, že dělat víc jako funguje. Tak a pak je tady ta věta, kterou Marek četl. Musíte se zbavit soupeřivého uvažování. Měli byste tvořit a ne soupeřit o to, co již bylo stvořeno. Jo? Kolik lidí ale neustále soutěží, jo? Místo toho, aby tvořili. Zažili jste to někdy? Měli jste nějakou jakoby zkušenost, ať už svoji vlastní, nebo znáte někoho, kdo prostě pořád o něco jakoby vlastně usiluje a snaží se to vlastně jakoby, no soupeřit do toho vlastně. Snaží se to jakoby získat teď, protože má pocit, že když to nezíská, tak to buď vezme někdo jiný, nebo prostě o to přijde a už nebudete mít tu šanci. Máte nějakou jako zkušenost takovou? Ono to takhle funguje v té dnešní ekonomice, to člověk slyší na každém kroku, jako je to konkurenční prostředí, všichni jsme konkurenti, prostě buď to uzmu já a budu se mít dobře, anebo to uzme někdo jiný a v tom případě to znamená moje prohra. Uh-huh. Super. A existuje na to nějaké řešení, Jituš, co myslíš? Spolupráce. Spolupráce? Uh-huh. A ještě něco ti napadá? Je to tam napsané vlastně. Máš na mysli tvoření, tu tvořivou část? Tvořit. To je to řešení. Protože v podstatě to, co jsi řekla jako spolupráce, je i určitým způsobem jakási tvorba. Tvoříš spolupráci. Neděláš si to sama za sebe, nehraješ si na svém písečku, neděláš to tak, že musíš někomu něco vzít, že musíš soupeřit, že to musíš uzmout. Ale tvoříš nějaký vztah, to znamená jinými slovy, ty něco dáš, abys něco získala. A může to být tak, že třeba dva podnikatelé, každý dělá něco jiného, nebo možná dělají i to stejné, ale místo toho, aby spolu soupeřili, tak ti moudří podnikatelé vymyslí spolu, jak by spolu věci mohli tvořit. A jak by mohli dosáhnout více společně. Protože když budou soupeřit, tak budou ponořeni v soupeřivé energii a oba dva tím něco ztratí. Ale když se domluví a budou tvořit vztah a budou tvořit spolupráci, tak můžou přijít na něco, na co by každý jeden z nich sám nepřišel. A můžou vytvořit řešení, které ani jeden každý z nich nejsou schopni poskytnout. Ale ve dvou jsou schopni něco vymyslet, něco nového, něco kreativního a budou to i schopni poskytovat a možná se vyčlení úplně kompletně z toho soupeřivého nastavení tohohle světa, protože přijdou s něčím novým, s něčím neokoukaným, s něčím nevšedním, zvláštním. A takhle přitáhnou k sobě lidi,
kteří prostě na to budou reagovat, které to bude zajímat. A vyčlení se úplně jako z nějakého konkurenčního boje, protože ty věci budou dělat jiným způsobem. Jinak. Jo, bavíme se o jisté cestě bohatství. Bavíme se o jiném způsobu myšlení, jiném způsobu dělání věcí. Tvořit. Jo, takže kdykoliv prostě si myslíte, že máte málo, nebo že prostě vám někdo něco bere, zkuste se zastavit a zkuste začít přemýšlet tak, jak byste ty věci mohli jako tvořit. Co byste mohli udělat jinak, aby ti lidé na to jinak reagovali. Aby nebylo to ve smyslu toho, hele, co nabízíte, jo, ale tamhle to nabízí dalších 10 lidí. Dobře, tak potom nejste dostatečně jedineční. A potřebujete najít způsob skrze tvorbu, skrze kreativní myšlení, jak se odlišit. Protože v podstatě jako spousta lidí dělá spoustu stejných věcí. Ale ten váš úspěch leží v tom, v čem jste jiní. V čem se odlišíte. V čem jste unikátní. Jak dokážete tu službu, která třeba nabízí dalších 1000 lidí, nebo víc, nevím, jak se dokážete odlišit? Pokud budete jeden z mnoha, tak budete soupeřit jenom o cenu a budete soutěžit a budete soupeřit. Ale pokud dokážete najít způsob, jak se vy osobně můžete odlišit, souvisí to s nějakým vaším osobním brandem, s vaší osobní značkou, budete jiní a budete přitahovat. A můžete pracovat úplně stejnými produkty jako Franta odvedle. Ale vy budete mít úspěch a on se bude potýkat s tím, že bude říkat, lidi to nechcou, dneska to nabízí každý. Cokoliv nabízíte. Takže tvořte. Rozumím, to je docela těžký pojmout takhle psychicky, když některé práce a služby nic nevytváří, jenom právě ten vztah a spolupráci a jako službu, že to je jako pro klienta dobrý, ale nevytvoří nic nového. Jo? Ale nevím se mi to, co říkal, že vytvoříš nový jako vztah a spolupráci. Že to nemusí jako něco materiálního, co se vytvoří. Nemusí, ne. To může být jako třeba jenom přístup. Jo, ale zkus o tom popřemýšlet, Marku, víc. Jo, jako dneska to není o tom, aby jsme řešili úplně dopodrobna tvoje podnikání, ale může to být, jako určitě bych přemýšlel o tom, že jak se odlišit. Jo, jakým způsobem unikátní. Jak já, když poskytuju nějaké věci, jak se můžu odlišit na tom trhu a co můžu jako stvořit, nebo s kým se můžu dát do spolupráce a bude to nějaký jedinečný, a nevím, model, nebo nějaká služba, kterou prostě na trhu se třeba úplně nevidí. Takže prostě tam v té tvorbě, tam najdeš to své vlastní bohatství, v té kreativitě, v tom odlišení, v té unikátnosti. Ano, já jsem říkal, že mi to právě líbí takhle, že to jako to brání, že super. To není materiální, ale takhle je ten přístup. A že by to může přemýšlet a bude se bavit. Super, fajn. Tak, pojďme pokračovat. Jenom dodat jednu věc. Pardon. Že ono, aby člověk, nebo jak ty jsi říkal, aby třeba ti podnikatelé začali spolupracovat na té tvořivé úrovni, k tomu je potřeba, aby změnili trošičku to mentální nastavení. Jo, ono, pokud člověk je opravdu zajetý v tom konkurenčním duchu, tak není schopen to tvořit bez spolupráce. Jo, tam je potřeba ten mentální posun na jinou úroveň. Hele, a on o tom za chvilku mluví. Tak, tam je, jo. On to tam píše za chviličku, takže super. Pojďme pokračovat. Dostaneme se k tomu. Děkuju za to, Jituš. Takže pojďme pokračovat. Někdo přečtěte až po... až někde po stranu 37 a v podstatě druhý odstavec. Jo? Jak je tam to? Bude mít více, než má nyní. Já klidně můžu. Zdeňku, povídej Zdeňku. Hm? Jenom mě prosím tě řekni, kde to skončilo. Jo, 36, 36. stránka, nebo já to mám na 36. a je tam napsáno, nikomu nemusíte nic brát. Je to druhý odstavec nebo od konce nějak. Jo, tady, jasně. A končíme kde? Končíme vlastně druhý odstavec na konci té 37. strany, což má bude mít víc, než má nyní. Jo, když tak mě zdarám. Já ti zastavím, jasné. Dobře. Nikomu nemusíte nic brát. Nemusíte bezohledně prosazovat své zájmy. Nemusíte podvádět nebo někoho zneužívat. Nikdo nemusí pracovat za méně, než co mu právem náleží. Nemusíte prahnout po majetku druhých,
nebo se po něm dívat toužebným zrakem. Nikdo nemá nic, co byste nemohli mít, a to aniž byste to museli komukoliv vzít. Měli byste se stát tvořiteli a ne soupeři. To, co chcete, dostanete, ale takovým způsobem, že každý člověk, který se na tom bude podílet, bude mít víc, než má nyní. Super. Děkuji. Jo? No, takhle to dostáváme. Jo, teď, ne, teď je to dobré. Já mám jednu totiž otázku, nebo dvě. Zkuste mi někdo říct jednu věc, kdy třeba ve které jako soutěžíte, jo, ve svém podnikání. Kdy jste přemýšleli konkurenčně, kdy jste prostě nějakým způsobem soutěžili. Máte nějaký konkrétní příklad? Třeba? Jo, s kolegy. Kolega akorát, jako, když se jednou se daří, nebo kdo má kolik bodů, že jo, a tak. A to je stejně co ve sportu. A vždycky jsme, jako a mě chlapi, podle mě, zvyklí se poměřovat, soupeřit a no, prostě, jako, sport, no, soutěživost. Je to takový přeznání, jasně. Tam nevím, jestli to úplně jsi schopen jako změnit. Aha, povídej. Marku? No, jsem to myslím řekl. Jako, jo, ok, dobře, fajn. Ve sportu i práci, jako s kolegy nebo tak, ve firmě, ta soupeřivost tam prostě je, jako na mě, jako ve společnosti naší. No. Já si myslím, že ještě je dobré odlišit možná jakoby zdravou soutěživost, což je prostě něco, co tě může hrát jakoby k novým, prostě výšinám, novým lepším výsledkům a cílům, což podle mého není jako špatně. Já si myslím, že spíš jakoby to, co Wallace Waitles měl na mysli, tak je taková ta jako nezdravá soutěživost, kdy prostě ty jakoby určitým způsobem vlastně závidíš, nebo máš strach, že o něco přijdeš. To znamená, je tam nějaký klient a teďka vlastně máš strach, že o toho klienta přijdeš, protože prostě jednoduše nereaguješ dost rychle, nebo prostě máš pocit, že ten klient jakoby že se ztratí a že ty o něj přijdeš, protože prostě už se jakoby neobjeví a vlastně tam jakoby figuruje nějakým způsobem ten strach z toho, že se tohle to stane. Takže to je no, to, co myslím. To tam samozřejmě být nemá, no. Jasně. Jo? A já vím, že jsem možná... Je to špatně, ale hodně lidí často prostě strach nebo nějaký negativní myšlenky prostě tam čas jako jsou, jo. Já... Říkám. Jo. Já si jako myslím, že když jsem já začal podnikat, tak jsem možná takový jako strach nějaký měl. Že jsem jako se snažil co jakoby zabrat a postupně to člověka jako asi opustí, ale jak to změnit, tak myslím, že to je skrze tu tvorbu, že prostě fakt jako přinesete nebo uvědomíte si, v čem jste vlastně jako unikátní a jedineční. Možná bych to zestručnil tím, že nemáme jako mu jako nic závidět, že ten má úspěch, tak mu to přejme. Jo, a že to není jako jo, ta soutěž a chtít mu něco vzít nebo takhle, jasně. Že? No, že ta žádlivost a závislost jsou špatné vlastnosti. My jsme třeba na té vyloženě na tom soutěžení měli postavený e-shop. Jo, jako jestliže mezi sebou má vyloženě cenově soupeřit 10 obchodů se stejným zbožím, tak ta cenová válka je neustojitelná, jo, to prostě člověka položí. Ale ten, kdo přežije, tak je přesně ten obchod, který přináší něco speciálního, něco osobitého, prostě nějaké specifikum pro ty zákazníky. Jo, něco speciálního, co jiné obchody nemají. Něco navíc. A to může prodávat jako úplně stejný sortiment. Mm-hmm. Něco navíc. Něco navíc, přesně tak. Konkurenční výhoda. Jo. Já si myslím, že to, že jakoby spousta třeba i hypermarketů šla tou cestou, kdy si jako toho cenově nejlevnějšího jakoby zboží, že pořád lákali na sleva a potom jako zjistili, že to je vlastně cesta do pekel, že to je něco, co je naprosto neudržitelné, protože nemůžeš pořád jako slevňovat, to není jako reálné. A jako spousta lidem taky jako došlo, že vlastně místo toho, aby bojovali jakoby skrze tu cenu, tak je potřeba, aby zvětšili tu hodnotu. Jo, to znamená, pokud vám někdo říká, že ty vaše produkty nebo ty vaše služby jsou drahé, tak zkuste vymyslet, jakou přidanou hodnotu byste mohli vlastně na ten trh přinést? Co byste mohli dát? To třeba vám až tolik ani jako nevezme času, jo, nebude vás to stát nějaké peníze, ale druzí lidé, vaši zákazníci, považují za přidanou hodnotu a je to pro ně strašně moc cenné. Jo? Protože pak
přestanou lidé řešit cenu. Absolutně. Jo, já vím, že mě v mojem podnikání, když si lidé říkali, ne, to je drahé. A říkám, jo, super, a nevěděl jsem, jak s tím pracovat. A víte co, a pak jsme přinesli hodnotu do toho podnikání a vlastně stalo se to, že ti lidé vůbec to přestali, úplně to přestali řešit. Já jsem přestal tu námitku dostávat. Absolutně. Protože ti lidé, ta hodnota, kterou oni vnímají, kterou my jim přinášíme, tak se změnila kompletně všechno. Jo, změnila prostě všechny ty poměry a změnila výsledky té práce. A změnila taky to, že ta práce teďka je mnohem jako je z ní větší potěšení, než pořád někým se handrkovat do toho, že ty ceny jsou drahé nebo nejsou drahé a obhajovat to, protože pak jste v té slabé pozici. Jo, obhajovat své ceny. Ne, já nechci obhajovat své ceny. Já chci mít takovou cenu a dávat takovou hodnotu, že lidé řeknou, hele, to je jasné, to je absolutně jako, nemám s tím žádný problém, normálně to dám, protože prostě tohle je fakt jako skutečný přínos. Tohle mi dává smysl. Jo, takže pokud bojujete s cenou, zkuste být kreativní a tvořit a vytvořit něco, co prostě třeba vás až tolik moc nestojí a přitom ti lidé to budou z toho nadšení a budou to rádi kupovat a budou to kupovat více a více. Tak, super. Pojďme se podívat ještě na další čtení. A v podstatě od toho, kde to Zdeněk skončil, tak až po další stránku 38. A tady zase nějaké dva odstavce, kdy končíme, které jste již uvedli do pohybu. Nebo já vás potom zastavím, když tak eventuálně. Tak můžu Marka Šváchu třeba, ten ještě dneska nečetl, tuším. Já bych samozřejmě určitě dávno, ale já mám knížku. Ty jsem... nemáš knížku, jsem já, okay. Dobře, tak. Já to je tiše jako doufání nebo super. Bych samozřejmě četl jinak, ale já nemám z čeho, takže... Dívej se na to. A ty se tváříš normálně... Já bych se nechtěla poptat, jestli mám zase poslat toho poce. A ty se tváříš, že kdyby... Já jsem celý den řešil práci, takže jsem na to úplně to. Jasné. Se připravil, takže děkuju, nemám. Dobře. Mirko, tak jestli můžu tebe poprosit přečíst až do té věcosti. My jsme skončili, měli byste se stát tvořiteli nesoupeři, jo? Teď jsem se nějak ztratila. Ne, skončili jsme, bude mít více, než má nyní. Aspoň tam si myslím, že jo. Skončilo. Jo? Uvědomuji si, že existují lidé, kteří získali obrovské množství peněz na základě činnosti, které jsou v přímém protikladu s výše uvedenými odstavci, a rád bych to doplnil vysvětlením. Jedinci tohoto typu, kteří nesmírně zbohatnou, tak někdy činí díky své neobyčejné schopnosti obstát na soutěživé úrovni a někdy se nevědomě spojí se substancí v jejím velkém úmyslu povznést lidstvo k lepšímu. Rockefeller, Carnegie, Morgan a jiní byli nevědomky zástupci nejvyššího v nezbytné činnosti systematizovat a organizovat produktivní průmysl. Jejich práce v konečném slova smyslu nesmírně přispěje k bohatšímu životu všech. Ale jejich dny jsou téměř u konce. Zorganizovali výrobu a brzy je nahradí spousty jiných, kteří zorganizují rozdělování. Jsou jako obrovští ještěři z prehistorických dob. Hrají nezbytnou část v evolučním procesu, ale stejná síla, která je stvořila, je vymýtí. Je na místě si uvědomit, že ve skutečnosti nikdy nebyli opravdu bohatí. Jejich soukromé životy svědčí o tom, že většina z nich byla ve skutečnosti zavrženíhodná a ubohá. Bohatství získané na úrovni soutěže není nikdy uspokojivé a stále. Dnes je vaše a zítra bude někoho jiného. Pamatujte si, zbohatnete-li vědeckým a jistým způsobem, musíte se úplně povznést na soutěživou úroveň. Nikdy si nesmíte myslet, že zásoby jsou omezené. Jakmile začnete uvažovat, že všechny peníze vlastní a ovládají jiní lidé, a že musíte usilovat o vydání zákonů, které by tomu zamezily, v tom okamžiku klesnete na úroveň soutěživé mysli a vaše tvořivá síla dočasně zmizí.
Horší ale je, že pravděpodobně zastavíte tvořivé pohyby, které jste již uvedli do pohybu. Super, děkuju moc. Marku, tady je to, co jsme už řešili. Jedinci tohoto typu, kteří nesmírně zbohatnou, tak někdy činí díky své neobyčejné schopnosti obstát na soutěživé úrovni. Jo, to je přesně to, o čem jsme se před chviličkou bavili, jak jsem říkal, že to tam mají psáno, nebo to Jitka možná říkala vlastně. A jo, takže ano, jsou takový jako jedinci, ale je přesně to, co je tady psáno někde na konci té stránky. Dnes, pokud získané bohatství je na základě prostě té soutěže, tak dnes je to vaše dnes je to bohatství vaše a zítra někoho jiného. Protože v té soutěži, jeho prostě je to soutěž. To znamená, jakoby někdy zvítězíte a zbohatnete a někdy prostě nezvítězíte. Takže prostě o nějaké věci jakoby přijdete. Takže jenom jakoby bohatnout tímhletím způsobem není prostě vždycky jako stále a většinou dříve či později o to bohatství jako přijdete. Ale když tvoříte, přinášíte hodnotu, když prostě poskytujete nějakým způsobem unikátní řešení, tak jste prostě unikátní a o to vás nikdo jako není schopen připravit. A pokud to někdo jako skopíruje ty vaše myšlenky nebo ten váš nějaký unikátní přístup, tak zase zachrání vás ta kreativita. Protože prostě můžete vytvořit něco dalšího a když se tohle to bude dít opakovaně, hele, lidi nejsou hloupí. Lidi si všimnou, kdo s čím přichází jako první. Jo, a jsou lojální tomu člověku, kdo je kreativní. Tomu člověku, který přichází s těmi věcmi jako první. Takže budete-li kreativní, budete-li tvořit a nespadnete-li do té úrovně toho soutěžení, tak se vám bude dařit dobře. Jo. A možná ještě jedna poznámka k tomuhle, že je fakt jako spousta lidí, kteří třeba i nastoupí na tu cestu toho tvořivého získávání nebo generování nebo vytváření bohatství, ale potom se stane něco, kdy začnou spíš jako soutěžit. A tím, že začnou soutěžit, tak vlastně jakoby fakt zastaví ty tvořivé pohyby, které třeba uvedly do pohybu a zapomenou na to, že by měli tvořit a prostě zastaví celý ten jakoby proces. Takže bacha na to, je potřeba neustále tvořit. A možná je to dobré si napsat i třeba na ledničku. Tvoř více. Abyste na to nezapomněli. Tak, jestli k tomu nikdo nic nemáte, tak pojďme to dočíst až úplně do konce. Tak já dočíst. Vězte, že v horách země je zlato mající hodnotu milionů dolarů, které ještě nebylo vyneseno na světlo. A vězte, že kdyby tam nebylo, bylo by stvořeno zmyslící substance na uspokojení vašich potřeb. Vězte, že peníze, které potřebujete, přijdou, i kdyby bylo nezbytné, aby tisíce lidí zítra objevili nové zlaté doly. Nikdy se nedívejte na viditelné zásoby. Vždy se dívejte na neomezené bohatství bez tvé substance a věřte, že se k vám blíží s takovou rychlostí, s jakou ho dokážete přijmout a používat. Nikdo vám nedokáže ovládáním viditelných zásob zabránit, abyste dostali to, co je vaše. Ani na okamžik si nepřipustíte myšlenku, že nejlepší stavební parcely budou zabrány dříve, než se vám podaří postavit váš dům, leda, že byste pospíchali. Nikdy si nedělejte starosti s monopoly a konglomeráty a nepropadejte strachu, že brzy ovládnou celou zemi. Nikdy se nebojte, že ztratíte to, co chcete, protože vás někdo jiný porazí. Není možné, aby se to stalo. Nehledáte nic, co už někomu patří. Způsobujete, že to, co chcete, je stvořeno z beztvaré substance a zásoby jsou nekonečné. Držte se daných tvrzení. Existuje myslící podstata, ze které jsou stvořeny všechny věci a která ve svém původním stavu plniká, prostupuje a vyplňuje mezi prostory vesmíru. Myšlenka přenesená do této substance podnítí vznik věci, která je obsahem myšlenky. Člověk je schopen stvárňovat věci ve své myšlence a přenesením myšlenky do beztvaré substance může způsobit vznik věci,
na kterou myslí. Super, děkuju moc. Přátelé, máme to za sebou a tady je to prostě zase zopakováno, to znamená, je to o tom zůstat jakoby zaměřený na ty věci, které chcete. Nepřemýšlet moc o nějakých jiných věcech, nepřemýšlet o tom, z čeho máte strach. Jo, protože tím, na co máte tu myšlenku nějakým způsobem zaměřenou, nebo tu vaši mysl zaměřenou, tak to tím tvoříte, to tím zvětšujete. Takže já chápu, že někdy přichází situace, kdy prostě člověk má strach, ale snažit se přesměrovat to své myšlení nebo ten, tu mysl pryč z toho strachu a zaměřit ji na to, co vy vlastně jakoby chcete, co chcete jakoby tvořit. Takže to je, si myslím, hodně důležité. A je dobré taky vzpomenout na to, že nikdy o nic nepřicházíte. Jo, že všeho je tady dost a jen prostě to čeká na to, aby vy jste si to nějakým způsobem vzali. A budete to čím dřív mít, čím dříve prostě budete věci tvořit. Takže znovu si to připomenutí podívat na The Secret Law of Atomic, zákon přitažlivosti. Je to, co my tak asi myslíme, na co vyjádřeme do světa jako energii, jestli nám zpátky vrací. Mm. Určitě. Jako to rozhodně není špatný nápad. Mm-hmm. OK. Fajn. Domácí úkol pro vás. Dneska, co bude dobré si zpracovat? Budete mít dvě takové oko otázky a ke každé té otázce bych chtěl, abyste si jako popřemýšleli nad tím a napsali si v podstatě takový jako krátký odstaveček, nemusí to být nic dlouhého, ale něco, co vám osobně dává jakoby smysl. A napište si za první, napište si důvod, proč to, co děláte, čím se zabýváte, proč to vám pomůže vybudovat vaše bohatství pro vás osobně. Proč si myslíte, že to, čím se živíte, to, co děláte, proč vám to pomůže vybudovat bohatství? Napište ten důvod, proč si myslíte, že to tak bude. A druhá část. Napište taky odstavec o tom, proč nepotřebujete znát všechno. Proč nepotřebujete mít dokonalou situaci, abyste mohli uspět? Proč nepotřebujete znát poslední nejmodernější techniku, jak něco dělat a i přesto uspět? Proč nepotřebujete znát všechno, abyste i přesto uspěli? Jo, protože je spousta lidí, kteří jsou zaciklení, kteří prostě vlastně jsou zaciklení s množství informací, z věcí, které se na ně valí, protože ten dnešní svět je prostě neuvěřitelné množství informací. Se všichni jsme jakoby přehlcení informacema. A málo toho děláme. Jo? Takže je často spousta lidí zaciklených na místě, stojí, jsou zaseknutí, protože prostě pořád studujou a málo věci dělají. Tím pádem nemají ani tu moudrost, jo, nezískají tu moudrost, nezískají tu zkušenost, nemají možnost rozšiřovat ten svůj život jako takový a stojí na místě. A já bych vám chtěl říct, víte co, nikdy nebudete vědět všechno, to není možné, v dnešním světě už to není reálné. Možná kdysi, někdy, stovky let zpátky, nebo možná minimálně 100 let zpátky, to třeba ještě možné bylo, nebo byli takoví lidé, kteří byli extrémně jako chytří a pozbírali většinu informací světa, ale v dnešní době to není reálné. Nikdy nemáte už, ode dneška dál už nemáte nikdy možnost vědět všechno nebo vědět všechny informace. Ale přesto můžete uspět, bez ohledu na to, že víte všechno. Vy to máte možnost postavit na tom, co vlastně víte. Takže napište si dva důvody. Jeden důvod, proč to, co děláte, vám pomůže k tomu, abyste fakt jakoby zbohatli. A druhá věc, proč nepotřebujete všechno vědět a přesto i tak můžete zbohatnout. Jo? Udělejte si takový jako nějaký rozbor. Popřemýšlejte si o tom. Míň mysli, víc dělej. OK, super. Skvělý, bro. Dobře, děkuju.
Jo, ano, někdy to tak jako je, víc dělat, přesně tak. Dobrá, přátelé, takže dneska to máme všechno, bylo to skvělé, děkuju vám za to, že jste se podělili o své nějaké zkušenosti, pohledy, moc jsem si to užil, dneska si myslím, že to mělo spát, že to mělo dobrou energii, takže děkuju za to, když něco budete potřebovat, dejte vědět a loučím se s váma, no a cca za 14 dní se zase uvidíme a pustíme se do další kapitoly. Udělejte si tu rozvahu, ta vám fakt jako, myslím si, že hodně pomůže. Jo, podívat se na to, proč vlastně jako, proč můžete zbohatnout, protože vy můžete zbohatnout. Možná jste o tom nikdy nepřemýšleli, ale do té doby, dokud se k tomu nerozhodnete, dokud o tom jako reálně nebudete přemýšlet, ale nic se nestane, samo o sobě se to nestane. To musí být vědomé rozhodnutí. Vědomé rozhodnutí o tom, že chcete zbohatnout. Většina lidí si to totiž jenom přeje. Většina lidí by to jako chtělo, kdyby to k ním přišlo. Ale víte co? To je rozhodnutí jako každé jiné. Vy se musíte rozhodnout, že chcete zbohatnout. Jinak to k vám nikdy v životě nepřijde. Je to rozhodnutí. Jestli chcete, tak zbohatnete. Jestli se vědomě rozhodnete, tak to půjde, protože budete hledat způsoby, jak to udělat. Ale jestliže byste si to jenom přáli, jestliže byste to jenom chtěli, jestliže byste chtěli, aby se to stalo, sorry. Sorry, Vinetu. Je potřeba se k tomu rozhodnout. Přeju vám krásný zbytek večera. Mějte se parádně, užijte si zbytek a zase se uvidíme. Mějte se fajn. Krásný večer. Taky děkujem. Mějte se. Ahoj, ahoj. Mějte se hezky. Čau. Ahoj.